Takže čau čau lidi a vítejte u druhého pokračování z hry Buzzword. No a dneska budeme pokračovat tady na Černu, tady spíše tady v Černobylu. A to je tentokrát ještě než vlastně Černobyl vybuch, tak musíme tam dopravit dělník do jaderné elektrárny. Tak naberem, jedem, odvezem, hotovo, nazdar. Doufáme, že to dobře dopadne. Musíme doufat to, že týdno, přesně, jak jsem říkal, týden před katastrofou. To si snad děláš srandu, co je tohleto za krám. Jedem, jedem, tohle má, co to je? Jsem tady zavřený v nějaký kleci, ne? Bo. Ale aspoň ta klec má dvoje dveře, jako. Ještě někdo další, jo, další. Hotovo, všichni sedě, jedem. Tak, koši. Byste si přáli kam? Co tohle je za krám? Vidíte, blikám, blikám. Musím jet do Lesnoy. Musím tam být 7.16. 7.8 musím být v hotelovém komplexu. Mám zelenou, tak jedu. Tak, pěkný. A teď kupředu. Uši. Vy máte štěstí, vlastně nemáte. Vy uděláte boom za chvíli, jako týden. Za týden uděláte kaboom a je to. Vám nevadí rychlost, možná protože tady ten autobus nejde více než 40, jako. Ach jo, to jsem zase dostal nějaký krám, tyjo, jenom. Tak určitě. Nezapomeňte dát like, odběr nebo koment, pokud se vám toto video bude líbit, jo, to jsem zapomněl zmínit na začátku, tak když máme teďka na rovince chvilku volnou, tak vám to řeknu. Určitě se nezapomeňte podívat na první díl, pokud jste toho neviděli, tak jo. Tak a my jsme zde na další zastávce, která je tamhle, jo. Tak počkej, já si tady nadjedu. Tak. Šup nastupovat. Všichni, ne ještě, hotovo, všichni. Bomba. Tak jedem. Ještě F-ko, tak. Jo, oni vystupují ještě tamhle, aha. To je hlavní náměstí, proč to je takhle blbě mají udělaný. Až to jsou zastávky od sebe, já nevím, 5 metrů? To snad ne, ne. No dobrý, jo. Tak blinkery. Proti, tam byla červená, tak to pardon, to jsem neviděl. A já už ji vidím. A tak to je až tam, no no no, jedem. Tak teď je zelená, to jedu v pohodě. Tak. No problémo. Nikdo si na nic nestěžuje. Jo, máme jet ještě dál potom, ještě na nějaký Lesnoy. Teda, Stella. Tak, Lesnoy byli předtím. Tak, brzdy. Čo, všechny oboje dveře. Všichni má ho na palbu nastupovat. Tak, všichni. Jedem. Tady semafor není, tak může v pohodě projet. Tak, pěkně. Tohle pojedeme asi další dobu, když vidím ty časy, jako. Tak. Opět tady pojedeme kousek, nebo kousek, no trochu větší kousek. A to mám, takovýhle jsou cesty pro autobusy, jsou tady takovýhle cesty nejlepší, no asi. Je celou dobu vlastně rovně, no. Navíc tady můžu držet jenom Včko, že, protože ten autobus jede 40 maximálně, takže tady si lidi nestěžují, když jedu moc rychle.
Tak to je první záhyb, který musím projet. Tak to já hodíme blinker. Máme zelenou, no, tak to projedu pěkně. Co je, co se vám nezdá? Tak tady taky můžu projet, tady už jsem vlastně jel, že jo. Předtím na začátku, ale to byl jiný autobus. Prava jeden, tak. Tak to bylo pěkný, těsně, tak v pohodě. Jak se tam sedí, já vás tam moc nevidím, kromě tady toho typka. Já mám totiž asi motor tady, nebo já nevím. Tak. Teď následuje krátká trasa, nebo krátká, no. Celkem dlouhá. Ale kamo. Se sem musel předvecpat a ještě před tady to auto. Počkej, já tě... No, on je docela on zrychle, docela jako... Když budu mít... toho nemám možnost předehnat. Je moc rychle na mě. Nemám šanci ho předehnat, nemám. Kož to? No, nemám, to nemám. Zvlášť, když tady ještě je, hoš, kolize s objektem, já vám dám kolize s objektem, když jsem se to ani nedotkl. A už to klesá, dobrý. Jsem vzorový autobusák, takovýhle autobusáka v dnešní době nikdo nenajde. Tak bacha, hoš, já vás tady předjedu. Ja, co? Jsem se ho ani nedotkl. A teď si do mě ještě nadbourával. No tak tyjo, to je konec, to je vrchol. Za chvíli nezbydou žádné ty peníze, nebo body, nebo co to je. To pojedu ještě přes les? No to ne, ne. No to snad ne. Já fakt jedu přes les ještě. Ještě jdu po blbý cestě, ne? Ne, nejedu, můžu jet klidně tou, to jede na stejný místo. Však jedu v pohodě. Víte, když máte takovýhle autobus a jít po takovýhle cestičce. Tomu se tady ještě pasou krávy. Pěkně, tak, šup. No, pěkný. Pěkný. A zde se tady v té vesničce nachází zastávka. Čeho jdete na zastávku? Brzo celkem. I když máte ještě 3 minuty. Víte, naše služba tady, oranžový autobus AS, má dneska trochu napilno. Tak pohněte, děkujem. A pomalu přibrzdi, tak. Šup, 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 šupito, šupito, šup, šup, šup. V oboje dveře, nastupovat, vystupovat, vyberte si. Všichni seděj. Můžeme jet, můžeme jet. Nebo nemůžem. Asi nemůžem. Aha, já se tam někoho nechal. Tak pardon. To se stává i lepším. Teď tam nikdo není, teď můžeme jet. Ale nevím kam, teď už jsou všichni pryč. A mám jet teď. Nebo tam ještě někdo je? No není, jasně, že tam nikdo není. Tak počkej. Šup, dej tam. Pěkně.
zpátečku. Já to tady švihnu doleva. No, trochu přes pole, to je v pohodě. Nic jsem se ničeho nedotk. Čo se dotk trávy, tak to pardon. Tak, v pohodě, jedu, tak. Že se tou blbou lesní cestou jedu zpátky. Neteče mě ještě něco tady z gum nebo z něčeho? Tak vypadá docela. Já nevím, proč oni nemůžou to jistý vesnice prostě dojít. Těch pár metrů tamhle tý cestě. Je asi moc náročný, nebo já nevím. Teď zase musím jít tady touhletou cestou hrůzit, jo. Co bude po cestě problému. No jasně, už první problémy. Jak jedu blbě, ale ví co všechno, jako. Ale nestěžujte si. Buď budete brzo tam, nebo nebudete vůbec, tak si vyberte. A vůbec, proč mám tu kabinu tak uzavřenou? Abyste tam úplně v pohodě. Já tady mám i proti radiaci, ne? Nějak blokovanou nebo něco. Tentokrát teda pojedu tudy, kudy to po mně chcou. Ukaž to, jako v čem je tady ta zázračná cesta lepší. Je to přijde ještě horší, ale tak dobrá tady. Tak a jde, pohoda. Nejde, jedu taky. Uhní, já jedu. Saniťák, taky uhní. Dobrý, tak pěkně. No pěkně nám to jede. Budem tady u toho. U té stely. A pak už je to kousek, to vypadá podle těch časů aspoň. Tak hoši, dobrý den, dobrý den. Kručka, děčko, háčko. Nastupovat. Já tady to můžu zavřít. Super, děkujeme. Za zvolení bus SRO oranžový. Předčasný. No to si děláš srandu. Za to jsou minusové body za předčasný odjezd, jo. To tam musím vždycky tak počkat, teď všichni. Vždyť jsem je zavíral. Mě ta hra normálně šikanuje. Ta hra fakt šikanuje. No. Tomu se nebudeme vyjadřovat. Teď tam zase přijdu moc pozdě, ne? Tak dostanu zase za tohle. Sprda, že jsem tam dojel moc pozdě. Tak uvidíme. Jestli mě zase sprdou, tak je prdí. A příště, jak bude něco bouchat nebo něco tak, tak nikoho nikam nepovezu. Trochu najedu na štěrka, už se jim to nelíbí. Tak, dobrý den, hoši. Nastupovat. Nastoupeno. Nastoupeno. Já vlastně stejně nemůžu odjet ještě, protože ještě není 19 ani. By mě zase dalo minusový body. Teď můžu odjet minutu dopředu, to už je odjet můžu, pokud vím. A on tam někdo čeká, nečeká, tak proč to nechce ukázat mapu? A už ukazuje pěkný. Mám 4 minuty se dostat do jaderní elektrárny v Černobylu.
To je hned vedle, ne? Tady, no. To je odsaď kousek. Je prostě, já budu se asi vylije kafe, nebo já nevím, vždycky tady na těch kolích, že brblaj, když to přejdu trochu rychleji. No tak tohle bylo teda těsný. Tohle málem skončilo nehodou, tyjo, že řidič byl na madě. Ani nevím, jestli tady ten volant nebo má ještě, má už airbag, ale podle toho, jak vypadá, bych řekl, že vůbec. Tenhle ten volant mate airbag ani nemůže. To by bylo proti fyzickým zákonům, aby se vešel do airbag do takovéhohle volantíku. Jak je to daleko? No už jenom kousek, to je pěkný, to tam dojedeme akorát. Se tam jen chvilky. Asi jako rozhodl jsem se, že vždycky uděláme video na jeden tady ten, jakoby, chápete, rozvoz, dejme tomu. Ale jenom pokud to bude dost dlouhý. Když ne, bude tam mise nějaká kratší, tak to uděláme třeba na dva, tady ty případy. Ale řekl bych, že tady ten Černobyl by mohl stačit na jedno, jeden by mohl stačit jenom sám, zatím to tak vypadá, no. Dobrý den, vítajte tady. Chvíli zapneme blinkery. Tak, pěkný. Tak, všu blinkery. Pomalu a listě. Vybočit. Tak, pěkný. Tak, vítajte v práci, soudruzi. Počkej, to se stají tož tady, jo. No a asi teď tak, pěkně. Vystupala další. Všichni ven. Nebo aspoň ti, co tady makaj. Třeba někteří jedou dál. Třeba dom nebo někam. Hotovo, všichni. Tak jedem, no. Jsem to jedině někoho mohl přejet, jo. Škoda. To bych dostal minusový body. Zase. Tohle je jak daleko. Balc ne, tak to je v pohodičce. Macha, jedu. Pěkný. Pohoda. Krásná trasa. Pěkně to je rovně, direkt rovně. To je finální zastávka to je. Tam mě daj. To bude hotovo, že jo. 420 peněz to by mohlo stačit. Kolik vás tam ještě tak jede, no? Kolem 10 vás tam vidím aspoň, no. Předjedeme policajty. I když tady je zatáčka, to by se mě nemuselo vyplatit. Ale jo, zkusíme to. Proč tady blikám, když tady je zatáčka, teď můžu jít jenom jedním směrem stejně. No. I to se stává, že jo. Už to skoro budem.
jsme zde skoro. Kvantová. To je pěkný jméno. Do prčic. No. To jsem úplně neubrzdil. Co má tak pomalu? Jo, on spadl motor, aha. Tak to chápu, no. No ale tak, tohle je šikana. No, 70 bodů, jo. Tak to je bomba. To je bomba, tak to už neprojdu. Ne třeba jo, ale tak spíš ne, že? Tohle je šikana tady s tím autobusem. Zatáhnu ručku a stejně to prd brzdí. Co já vystupte odsaď. A mě se nezapomeňte třeba praštit hlavu o to, abych dostal ještě další minusový body. Jo, viděl jsem potřebný počet peněz? To koukám. Minus 1050. Ty brďo. O, tak to je skvělý. No dobrý, no. No nic. V jižní Číně poslední úsilí, tam asi příště půjdeme Čínu. Asi půjdeme příště Čínu, no. No nic, tak to by bylo pro dnešní díl všechno. Dneska jsme vlastně probrali Černobyl. Cestu dělníkama do Černobylu. A uvidíme, co nás čeká příště v Číně. To bude pro video všechno, určitě opět vám doporučím zanechat like, odběr či koment a uvidíme se u dalšího videa, takže čau čau.